dostřel 18 km, bojová hmotnost dany je 29,5 tuny a rychlost na silnici 80 km/h. No a najíždí nám tam 122 mm raketomet vzor 70, kódu NATO Grad. Je to dělostřelecká reaktivní 40-hlavňová zbraň bez zpětného rázu s lehce pancéřovanou kabinou pro obsluhu a je montována na podvozku Tatry 813. Vzhledem k velké přepravní rychlosti, dobrým manévrovacím schopnostem a průchodivosti terénu se jedná o velmi mobilní a mohutný palební prostředek určený boji s palebními prostředky protivníka, případně proti nekryté síle. Umožňuje vést palbu salvami i jednotlivými ránami. Základním způsobem použití zbraně je vedení nepřímé palby. Dostřel raketometu je 20 km, maximální rychlost 80 km/h. Obsluha 4 muži. Vezená zásoba munice 80 kusů. Obsluha má k dispozici ještě